Že se ke svému závěru zatím zdárně blíží výstavba nové stanice Tachovského hasičského záchranného sboru, jsme se sami mohli přesvědčit na jednom z pravidelných kontrolních dnů, které na stavbě probíhají. V současné době máte pravdu, stavba je před dokončením, termín měsíc 12/2010 neustále držíme. Myslím si, že stavba pokračuje tak, jak má, plní se harmonogram prací, myslím, že i finančně se to stíhá, čili zatím samozřejmě na každé stavbě jsou nějaké problémy, které se objeví při stavbě, ale zatím si myslím, že to je v pořádku a že termín, který je stanoven, čili do konce roku, že stavba bude hotová. Pracuje se nejen venku, ale teď už hlavně na úpravě vnitřních prostor. V současné době se začíná montovat vnitřní technologie, teď teda stojíme v prostoru garáží, kde bude umístěna veškerá technika. Jak jsme se ovšem v zápětí od Jaroslava Klímy dozvěděli, veškerá technika to nebude. Všechno se sem samozřejmě nevejde, techniky máme hodně, některá technika bude stát venku, ale jako taková technika, kterou používáme, ano, bude zde v areálu. Zázemí pro osazenstvo ale bude dostatečně prostorné. Konečnou podobu v něm teď dostávají sprchy a toalety, těsně před dokončením jsou budoucí kanceláře a ostatní místnosti určené pro příslušníky sboru a také dílny a sklady. Co je navíc? Stavba je trošku specifická, třeba skluzama pro hasiče, které na jiných stavbách nejsou. Jsou zde zabudovány obrovské nádrže na zásoby vody, aby v případě výjezdu hasiči neustále měli vodu k dispozici. Další důležitou součástí projektu je zajištění bezpečného výjezdu ze stanice na hlavní komunikaci. Samozřejmě při kolaudaci stavby bude hotový výjezd, jinak pro veřejnost výjezd bude organizován tak, že na silnici budou instalovány semafory, čili v případě výjezdu hasičské techniky bude omezen provoz na té hlavní silnici. Zatímco v počátcích stavby v loni v listopadu si stavbaři počasí pochvalovali, poslední dobou je několikrát dost potrápilo. Hodně letos prší a jelikož jsme pod svahem, takže několikrát nám sem se dostala voda povrchová, takže jsme měli nějaké problémy, ale to se vyřešilo. A jak je to s financemi? Budou uvolněné finanční prostředky na stavbu stačit? Otázka financí je dneska složitá, to všichni mi víte. Uživatel, investor, peníze nemá na zbyt, každá koruna je dobrá, takže se hledá řešení, aby se stavba udělala v kvalitě a ještě se ušetřil. Proto se například teď nepočítá s budováním cvičiště venku. Zatím se pro ně jen upravil pozemek v zadní části stanice. Požární sport znamená břecká dráha z věží. Počítá se s tím prostorově, zatím momentálně se to nebuduje.